Takže lidi, zdravíme vás, jak jsem slíbil, jsme zpátky, to říkám furt, ale teďka budeme fakt. Tato video, věřím, že se vám bude líbit, protože pro vás máme. Viděli jste to na YouTube, že lidi prostě to dělají se ženama, že chodí, oni jsou třeba v plavkách a já je třeba budu okomentovat, že jak jim to sluší od 1 do 10. My to trošku změníme a uděláme to s mojí dcerou Bibi a s mým synem. Takže lidi, koukejte. Nezapomeňte dát like, sdílet a koukněte se, protože to bude roztomilý, bude to srandovní a bude to bomba. Vidíme to, takže čau. Dá to, takže aby se mě neviděl a potom to dáme. Počkejte. Jo, už to dělo. No dobrý, kde je ta židle? Já je tady. No, kdo je první? Já, Patrik, klikaj. No, Paťo, tak pojď. Patrik Lakatoš. Tak, teďka jdi rovně, ukaž se do kamery, jdi. Otoč se, tak jdi trošku dál. Otoč se, udělej. Možná už dolů? Ne, ještě ne. Tam. Tady si stoupni, lásko, tady stoj. A teďka řekni tati, můžeš se podívat. Tato, může si podívat. Můžu? Jo. Wow, no pojď, pojď to ukáž. Ukáž. Pošli, ukáž. Otoč se. Wow. Tak já dávám. A tady to máš jako do bazénu, jo? Jo. Plavat, jo? S těma hodinky, ukáž ty hodinky, jak to jde k tomu. Ty jsi si normálně jak tomu vzal hodinky, jo? Já. Ty vole, ukáž se lidem. Tak, ukáž, teď mě, pojď ke mně. Tak já tady tomu dávám. Já nevím! 10! Já! Dobrý, no, 10! Tak pojďte se, pane Lakatoš, Patrik Lakatoš, tady si stoupněte! Tak, dejte si to na oči! Počkej! No! A další je paní Valentína! Woo! No jdi dopředu, lásko, ukaž se do kamery. Tak. Teďka jdi dozadu, udělej otočku, dej mu a otevři, otevři očička, můžu? Můžu, Bibi? Yeah. Můžu? Yeah. Už můžu, Bibi? Yeah. Jo? Tak kam ty tak chodíš? Ty tak jsi na holiday? Yeah. No ukáž, pojď sem, otočka. Wow! Projdi se tam, pojď sem, pojď sem. Projdi se tam. Ukaž se lidem do kamery. Ukaž se. A zpátky pojď. To kde jsi? To na plavání, to nejsou šatičky, ne? Ne. To je na plavání, ne? Ne. Jo. Tak já tady tomu dávám. No tak já už se nemůžu dočkat, co půjde další. Pojď sem, Bibi, ještě počkej. Musíš tam jít, takhle ti musí dát body. Já tobě dávám. Pojď, ukaž. Pojď tady, tady, pojď ke mně. Pořádně se, ukaž, tak balí. 11. Výzvěř 10. Já putinku. A lidi, co mi dáváte? Napište do komentů, co mi dáváte Bibi a Paťulovi za plavky. No běž. Další, pojďte. Další, joj. Lidi, viděli jste to? Lidi! To je jako Paťula. Dobrý, to je kluk. Hezký šortky, Spider-Man, úplně bomba. Ale ona... Joj. Joj. Jaj! Patrik Lakatoš přichází, jo? No. Ukaž se lidem, udělej otočku. Udělej, že kud. A můžu? Já! Jsi ready? Já! Jaj! Wow, otoč se. Wow. A to jsou zase plavky, jo? Jo, já to. Ty, ukáž, můžu se. Wow, ukálku. Wow. A to co? Pusinku. Wow. Jo, to je k tomu. Tak já tady tomu dávám, to se mi zatím líbí nejvíc. Já tady tomu dávám. Můžu jenom 10, ale jí se dali nás 12. Jo! 12, dobrý, no, tak zavolej Bibi, až jde. No, počkej. No, Bibi, pojď. Přichází Bibi!
tam. Ukaž se. Tak, udělej otočku. Tak, jdi dozadu trošku. A udělej otočku. Tady jste, udělej otočku, tak. A řekni, můžeš, tati? Můžu, tati. Můžu? No, ukaž. Já se normálně teď bojím, co to bude. Tři. No. No, Bibi. Tak jako tam ty neměli chybu, ukaž, dej otočku. Otočku. A teď trošku zatančuj. Joana. Joana. Wow, a pojď sem, já učkej, pojď sem. Pojď tady. Wow, tak tady ty ružovy jsou hezký. A ty jsi si vzala náramek, jo? Pojď sem. Tak já tady tomu říkám 8. Okej. Jako lidičky? Já už nemůžu. Takže lidičky, napište do komentů, co si myslíte na tady ten outfit. Bibi a Paťulka! Tak jim vejte potlesk! Tak. Už jsou tady? Jo. Já jsem slyšel, že pusinku dali. Můžu? Jo. Takže dáme to dolů. Já se normálně bojím otevřít oči. Můžu otevřít oči? Jo. To jako máte spolu dohromady, jo? Jo. Pojďte sem. Ukáž. Ukaplení Bibi. Ukáž, počkej. Pojď sem. Otočku, Bibi. Ukáž do kamery. Wow. Teď Paťulka. No hodinky jsem viděl, ale normálně ty jsi teďka jak gentleman. Ty jsi normálně, ty na ty holidays budou, že oni ti úplně ty holky budou za tebou šílet. Wow, tebe moc sluší modra. Ukáž. A ukáž ty, Bibi. Ty máš takový šatičky. Jo, a udělej ještě jednou otočku. Udělej otočku. Wow. Takže já mám vám dát jako dohromady, mám vás, nebo každému zvlášť? Zvlášť nebo dohromady? Dohromady, jo? Takže já vám dohromady dávám za tady to, jak jste obliknutý, 10 a 10. Má řekněte lidi? Lidi! Co si myslíte vy? To lidi, co si myslíte vy? No, jej, dobrý, no, běžte dál, na čtvrtej, já zpět. No běžte, tam mami, dělejte. Dělejte! Wow, lidi! Co jsem tu teď viděl? Takže lidi, jako na ty holiday, oni jako... Wow. Jako chci říct, děkuji pane Božičku, že mám zdraví a krásné děti. Wow. Děkuji. Bibi! Teď jdou spolu, nebo jak? Spolu. Bibi a Patrik Lakatoš! Pošlete pusinku? Můžu? Jo! To je něco žlutýho na mě. Kde jsi koupila? Ukáž, Paťulko. Otočte se, oba dva. To jako vy spolu takhle mladíte, jo? Ukáž ten postoj ještě jednou, udělej ten postoj ještě jednou. Udělej modelink, pletí se tam, pletěte se spolu tam. Ručičku. A post udělejte. A tam zpátky, pletěte se tam. Tam jdi. Rovně a zpátky ke mně. A teďka tady v televizi. Tak, v televizi. A udělej modelink. Nožičku. Nožičku postav se modelink. Wow, dobrý, pojď sem. No, pojď sem. Tady to je jako... Jako já jsem si myslel, že jako tamty jako jsou úplně jako krásný, ale tady to Paťulo. Pojď sem, lásko. Tady to, Bibi, pojď sem. Tady to, jako tady to je úplně elegantní, ty jsi normálně teď jako úplně fraje. Ty jsi větší frajer než já, lásko. Ukaz na boxuj. Postoj, 1, 2. Ty vole, dobrý, já jdu zvaličko. Normálně aj hýbat se můžeš to. Já tady tomu dávám, zatím tady to se mi jako líbí, lásko. 13. Jo! Nejvíc! A ukáž, Bibi! Já tady to je takový... Wow, ukáž, tak chceš boxovat? Postoj. 1, 2.
Buk, buk, dobrý. Otočka. Jaj. Já tady tomu dávám 12. 12. Jsem ready. Zase jdou dohromady. Ať se ukážu do kamery. Zamávejte lidem. A řekněte, nezapomeňte dát like, koment a sdílet. Tak nic. Co za to? Wow, to je to jak Paťa. Ale tam je napsáno princ. To je princ a princezna. A ty jdeš kam takhle, hej? To pánu bude, takhle bude nás vrátit. Kam tak budeš chodit? Takhle to bude takhle, kvůli tam. Pojďte sem, ručičku mi dejte. A swimming! Tu ručičku mi dejte. Takže já teď o první udělám Bibi, jo? Yeah. Ty to slikni, holčičko. Čau, čau, lidičky. Paťo, tady pojď. Ty to slikni a tady to už nikdy v životě na sebe neber. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Jdi to mami sliknout. Nemaj. Jdi to sliknout. Nemaj. Jdi se sliknout. Nemaj. Paťulo. Čau, lidičky. Paťulo. Mám tak. Paťulo. Ten nevřadí. Pojď mi dát. A ty. Tady ta pár taky moc sluší. Taky. Ukáž. A je to P jako P. Ale zatím tam to se mi líbilo nejvíc, a tady to ti taky sluší. Ukáž, ukáž, počkej. Ukáž, udělej postoj, box. Tak tady tomu já dávám 7,5. 7,5. Dobrý. A ty? Vypadni. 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 Ne. Normálně ble udělala na mě. Dávám tobě 2. Jdi. Jdi. Přelíknout další outfit. Rychle. Vemí už, Paťo, dělej. Ty máš good? Ona ne, dělej. Já. Ona je moc. Běž za mami. Nebuď nasraná. Vyvadí, za mami, dělej. Dělej. Ti už mami dát další outfit. Jdi. Dělej, další. A slikni to. Dobrý, vypadni už. Plivla na mě. Už jsem tady? Ne. Už jste tady? Už můžu? Ne. Můžu? Jo. Jo! Wow. Ho. Tak, tady to stopni si, lásko. Jo. My milujeme Sodika, ne? Jo. Uka, pojď se. Ukáž. Ukáž, pojď tati. Ukáž ty šortky. Joj. Ukáž. Wow, udělal točku. A mně se moc líbí, jak to je trošku velký úplně. Wow. Za tady to, jako takto modrý, co jsi měl, to byla úplně bomba. Ale tady ten Sonic. Wow. To na holiday, ty budeš normálně ty nejlepší princ, nejkrásnější miminko. No, udělej. No, udělej. Ukáž. Páč se mi líbí nejvíc. Tady tomu dávám 15. 15? 15. Lidi, co vy tomu dáváte? Díka se jim. Bibi, pojď tady. Tady Katrona mě rozdělala, pojď sem. Pojď tady, tati, ti chce vidět, jak vypadáš, pojď. Kolik ti dává bodů? Kolik ti dávám bodů? No pojď. Stopni si, lásko. Ty miluješ Mimin, ne? My milujeme Mimin, ne? Uka, udělá otočku, lásko. Otočku. A kolik? Otočku. A kolik mám dát? Wow, tady tomu, tady si moc rozstavila, takže tady tomu dáváme 8,5. Wow, a ty pojďte sem, pojďte tady. Pojď tady, Fatilo. Hači. Takže lidičky, tady to bylo naše video, naší Bibi a Patilovo. Líbilo se vám tady to video? Jestli chcete takový videa, nezapomeňte dát like, jo, lidi. A my vám uděláme víc, koupíme víc outfitů, jo.
Takže lidi, jestli vám to líbilo, napište do komentů, jaký body byste dali vy jim. A my vás milujeme a jsme rádi, že nás sledujete. A mějte se, běžte jim poslat pusy. Dělej, pusinky pomaličku. Pusinku, pipi, pusinku. Čau!